Sponzory pořadu Touchdown jsou Kitford Praha SRO, český výrobce interiérových barev, hlavní partner. Under Armour, partner vašeho tréninku. A Tip Games. Dobrý den, tak tu máme opět jaro, i když pravda, úplně na první pohled to tak nevypadá. Nicméně pro nás v magazínu Touchdown to znamená jediné, že začíná nová sezona České ligy amerického fotbalu. A rozbíhá se také nová série magazínu Touchdown. I letos pro vás budeme mít spoustu novinek, témat, reportáží, zápasů. Začíná první díl 6. série, tady je jeho nabídka, hezky se bavte. Tak jako každý rok vás seznámíme s novinkami v českých soutěžích. Nabídneme reportáž z premiérového gala večera amerického fotbalu, kde se rozdávaly ceny pro nejlepší hráče uplynulé sezony. Trenér pražských Lions Zach Herod v nové rubrice prozradí, kdo byl jeho vzorem. Pro fanoušky amerického fotbalu v Česku spočívá nejviditelnější změna nové sezony v obsazení a herním systému nejvyšší soutěže, tedy České ligy. Ta má pro letošní ročník 6 členů. K těm už stabilním pražským Black Panthers a Lions, Příbrami a Trnavě se vrátili i Pardubice s Ostravou. 6 týmů bude hrát v základní části systémem každý s každým doma venku, tedy celkem 10 zápasů, a to až do července. 2 nejlepší pak postoupí rovnou do finále. Semifinále se tedy letos neuskuteční a každý výsledek tak bude velmi důležitý. Ta reakce vlastně na to je většinou taková, že jako my bychom chtěli do semifinále, takže nám se to nelíbí, ale zase jako všichni se shodují na tom, že prostě ta liga je o to soutěživější a je prostě výrazně těžší do toho playoff postoupit. No, vzniklo to vlastně i jako reakce na to, že Black Panthers ligu rozválcovali a teď se vlastně musí hodně snažit, aby třeba neprohráli dvakrát v základní části, aby vůbec v tom playoff byli. Vedle nejvyšší soutěže bude v klasické, tedy jedenáctkové formě fungovat i druhá a také třetí liga. Druhá liga má 5 týmů jedenáctkových a ve třetí lize je těch jedenáctkových týmů dokonce 9. Takže dohromady máme 20 týmů v jedenáctkách letos a dalších 7 týmů v osmičkách. Takže vlastně nejvíce týmů v historii se zapojuje do českých soutěží. Fanoušci asi spozorovali, že v nejvyšší soutěži nefiguruje jméno jejího tradičního účastníka brněnských Alligators. Alligátoři budou totiž letos hrát až třetí ligu. Oni řekli, že ji nechtějí hrát, tím jak loni všechno prohráli, tak se do nejvyšší ligy nepřihlásili. Mezi sezonami pokračoval i trend vzniku nových týmů. Od letoška už plně fungují nové kluby například v Třinci nebo ve Zlíně. Čím víc týmů je, tím líp pro nás. A jsme rádi, že týmy vznikají už i v menších městech. Třinec vlastně vzniká, už vlastně loni měli docela dost hráčů, ale ti hráči hostovali v jiných klubech. A ve Zlíně vlastně je to první takový střípek spolupráce s univerzitou dokonce, kde se to fungovalo v Brně. A teďka vlastně někteří ty hráči budou zároveň jako studenti té univerzity a mají to v rámci univerzity, takže to určitě vnímáme taky hodně pozitivně. Ještě před začátkem nového soutěžního ročníku se Česká asociace amerického fotbalu rozhodla ocenit individuální výkony z předchozí sezony, a to premiérově v rámci slavnostního gala večera, který uspořádala společně s Českou asociací cheerleadingu na pražském Smíchově. Cheerleaders opakovaně s námi vystupují v rámci finálových zápasů, a nejen těch finálových zápasů, ale v rámci posledního Czech Bowlu bylo v rámci halftime show na hřišti 120 cheerleaders, takže ta spolupráce nese ovoce, věřím, že z obou stran spokojenosti a že se bude i nadále rozvíjet. Na společenské akci se rozdávaly ceny hned v 5 kategoriích. Vyhlašovali se nejúžitečnější ofenzivní a defenzivní hráči České ligy, nejlepší junior a také objev roku. Tím se stal Filip Ondrášek, hráč bílovických, letos už brněnských Seagers, prožil pozoruhodný příběh. Ze třetí ligy se dokázal probojovat až do základní sestavy české reprezentace, které pak rozhodující obranou akcí pomohl v kvalifikačním utkání porazit Polsko.
Po sezóně jsem se vydal na tryout, kde jsem se zalíbil asi trenérům. Vybrali mě, měl jsem tu příležitost si zahrát za reprezentaci, plus se navíc ještě něco povedlo, což bylo takový jenom bonus. Takže moje sezóna první je úspěšná velice a já jenom doufám, že další budou taky tak úspěšní. Dva nové členy uvítala také síň slávy. Za dlouholetý přínos byli oceněni manažer brněnských Aligátorů Zbyněk Zelinka a také aktuální trenér rakouských Grad Giants Martin Kocian. Hlavní ocenění pro hráče roku získal už po čtvrté ve své kariéře quarterback pražských Black Panthers a české reprezentace Jan Dundáček, který v hlasování s převahou předstihl své klubové a reprezentační kolegy. Samozřejmě za každou cenu jsem rád. Asi bych si vymýšlel, kdybych žádnou cenu přezít nechtěl, ale vždycky ty individuální ceny v americkém fotbalu si myslím, že úplně nejdou udělovat spravedlivě, protože bez Kyla jakožto quarterbacka, bez ofenzivní liney, bez receiverů ostatních. Prostě je to fakt týmový sport, kde když jeden z těch 11 lidí na hřišti nedělá svoji práci, tak ani nikdo jiný nemůže pořádně vyniknout. Pardubičtí Stallions se po dvou letech vrátili mezi českou elitu a hned úvodní zápas sezony je měl pořádně prověřit. Do Pardubic totiž přijeli draví Prague Lions, loňští semifinalisté. Oba celky posílili své soupisky o zahraniční importy. U domácích to byly tři, u hostů dokonce čtyři hráči. Tradičně silnou diváckou návštěvu uvítal pardubický maskot Kůň Yukon a mohlo se začít. Lions dostala do vedení americká vzdušná spolupráce mezi quarterbackem Mattem Silvou a jeho náhradníkem a hlavně elitním receiverem Ericem Wallem. Výsledkem byla nejdelší bodová akce zápasu. 65-yardový touchdown následně potvrdil Ondřej Šisl a hosté vedli 7-0. Když pak po ztrátě Stallions sebral míč pro Pražany James Brooks, korunoval následný drive Matt Silva dlouhým během do endzóny, a to dokonce při čtvrtém downu, kdy Lions hrozila bezprostřední ztráta míče, ale rozhodli se hrát a vyplatilo se jim to. Lions tak v poločasu vedli 14-0. A domácí útok se nedokázal rozjet ani po přestávce. Pardubický rozehrávač Shane McDonald věnoval míč soupeři. Interception pak Lions strestali druhým touchdownem po americké ose Silva Wall. Následně byli Stallions nuceni při svém dalším driveu odkopávat velmi blízko endzone a celá akce dopadla dalším fumblem, tedy ztrátou míče pro hosty. Nadějnou pozici zužitkoval pražský tým touchdownem, při kterém si Silva tentokrát vybral za cíl dalšího receivera Marka Suchého a Lions už vedli 28-0. Třetí touchdown ve třetím dějství a pátý celkově pak Silva z 9 yardů hodil do rukou Erika Walla a Lions už registrovali luxusní náskok 34-0. Teprve pak začali bodovat domácí. První skórování vzniklo při nepřehledné situaci, kdy McDonald nejprve hodil další interception, jenže obránce, který zachytil míč, o něj záhy přišel a pardubický Jan Beneš nakonec zařídil touchdown. Stallions ožili a na konci zápasu jim fungovala především spolupráce McDonald-Jan Whiter, ze které vzešel také druhý pardubický touchdown. Pasová akce měřila 8 yardů. Bodovou tečku za domácí premiérou Stallions pak udělala akce quarterbacka McDonalda, který povedenou přihrávkou našel Jana Horáčka a domácí upravili skóre na konečných 21-34. Lions tak dosáhli na první výhru v novém ligovém ročníku. We started a little slow, but then we got the big play by Eric for that long touchdown. And I think from there, you know, the confidence just started to really build. And it was a great experience, though. I had a lot of fun, you know, playing here in Czech. And it's a lot different from the United States, but, you know, it's a whole different new experience for me. And I really enjoyed it. So it was a lot of fun. Já osobně jsem očekával trošičku víc od tohohle zápasu. Myslel jsem, že prostě budeme mít šanci i vyhrát. Což prostě po první čtvrtce a po druhé čtvrtce vůbec tak nevypadalo, bohužel. Vůbec nevím, co se stalo, prostě dělali jsme strašně základních mentálních chyb. Velmi solidní návštěva více než 600 diváků sledovala v Edenu letošní první bitvu o Prahu.
Úřadující šampioni Black Panthers chtěli po dvou porážkách v rakouské lize vstoupit do české nejvyšší soutěže vítězně. Ambiciozní Prague Lions ovšem hodlali potvrdit svůj herní vzestup. Průběh zápasu z pohledu domácích jakoby předznamenal netrefený field goal Jakuba Voleského. Od té doby černí panteři za Lions jen zaostávali. První prezentaci svých schopností přichystal americký quarterback Matthew Silva na závěr první čtvrtiny, kdy ze 23 yardů našel přesnou přihrávkou Matouše Lukačika 7-0 pro Lions. Obrana Lvů byla takticky výborně připravená na manévry quarterbacka Jana Dundáčka, který toho v prvním poločase po zemi příliš neodehrál. Pod tlakem byl i díky důrazné práci defenzivního enda Jamese Brookse. Ve druhém dějství pak na straně Lions zafungovala ryze americká spolupráce. Matthew Silva se dvakrát vzduchem spojil s Ericem Wallem. Poprvé z toho byl výrazný zisk území a po druhé už touchdown, po kterém Lions vedli 14-0. Až pak se do scorelistu poprvé zapsal domácí útok. Dundáček z 9 metrů našel Daniela Balažoviče, který se do Prahy vrátil po ročním angažmá v německém Stuttgartu. Jenže hosté odpověděli velmi razantně a efektivně. Na další skórování založil po výkopu skvělým returnem Corey Holmes, který vrátil míč hluboko na polovinu panterů. Jeho kličkovanou mezi obránci ukončilo podklouznutí nebo možná vyčerpání 5 jardů od endzóny. Jeho práci pak dokonal Matthew Silva, který další touchdownovou přihrávkou našel tentokrát Jamese Brookse. Tomu práce v obraně zjevně nestačila a tak útoku vypomohl na pozici tight enda. 21-7. Pasová hra Lvů byla velmi účinná, tápající defenzivu Black Panthers pokořil Silva do konce poločasu ještě jednou. Jako svůj čtvrtý touchdownový cíl si vybral Alexe Ulianina. Tato spolupráce měřila 15 jardů. Do konce první půle už zbývalo jen několik vteřin. Potřebný impuls pro domácí comeback znamenala individuální akce Ladislava Jenšíka, který se do České ligy vrátil po působení v Drážďanech. S pomocí bloků spoluhráčů se prohnal kolem všech soupeřů a snížil na poločasových 13-28. Důležitost této akce navíc ve třetím dějství umocnil Jan Dundáček, který sám doběhl pro třetí domácí touchdown a Black Panthers byli zpátky v zápase. Nicméně jejich pokusy o dvoubodové potvrzení ani jednou nevyšly a tak platilo skóre 28-19 pro Lions. Domácí navíc dohrávali tvrdé utkání bez opor Stanislava Kolaříka a Jana Štíglera, kteří ze hřiště zamířili na nosítkách do sanitky a v případě receivera Štíglera rovnou na operaci kotníku. Čtvrtá část pak nabídla důstojné gradování sportovního dramatu. Po tříbodovém kopu z pole Jakuba Voleského snížili domácí na rozdíl jednoho touchdownu, jenže pak se po delší odmlce probral dřímající Lev Silva a svým pátým touchdownovým pasem pobídl ke skórování opět Erika Walla 34-22. Black Panthers zareagovali prostřednictvím své ústřední postavy, která získala ideální herní rytmus. Jan Dundáček doběhl pro svůj druhý touchdown a snížil na 28-34. Ovšem ani tentokrát černí panteři touchdown nepotvrdili. I tak ale při tlaku v závěrečné minutě sahali domácí po vítězství. V klíčové akci na čtvrtý down ale Lví obraná hradba nepovolila a nepustila Dundáčka do endzóny. Černým panterům se tedy vstup do domácí sezony nevydařil. Prague Lions na jejich půdě vybojovali a udrželi cenu výhru 34-28. Tak to znamená určitě hodně pro mě, protože já jsem tady poprvé nastupoval proti Panterům, tak jsme snad prohráli a 90-0. Takže určitě proti Panterům každá výhra je cena a ještě speciálně v tom systému, jakým teď liga nastavená, je to o to cennější. Jsme udělali pár chyb v útoku, kdy jsme nepotrestali vlastně ten první a druhý drive. Lions udělali game check, změnili trošku horu. Dostali se nám do volných míst, skórovali, drželi vedení a pak, jak jste sami viděli, byly nějaké zranění, bylo to emotivně vyhrocené. Nám trvalo se vrátit zpátky do zápasu, samozřejmě vrátili jsme se do zápasu, ale pozdě. Dva hrací víkendy nové sezony České ligy přinesly dva velmi překvapivé výsledky. Kromě vítězství pražských Lions dokázali na hřišti favorita nečekaně uspět i pardubičtí Stallions, kteří porazili dvojnásobné vicemistry s Příbrami 20-7. Trnava ve svém vstupním zápase nezaváhala a přehrála Ostravu 39-13.
Pozvolna se rozjíždí také nižší soutěže. Ve druhé lize si Prague Hippos poradili s libereckými Titány 42-20. Ve třetí lize pak zaznamenali úspěšný vstup Brno Alligators, kteří proti Znojmu zapsali výhru po delší době. Ve skupině Východ pak ještě v urputné bitvě přetlačil Přerov brněnské Pitbully 6-3. V západní skupině se urodila drtivá výhra pražských Mustangs 63-0 nad Karlovými Vary a druhý tým z Pardubic také s nulou zvítězil nad Trutnovem. A právě úřadující nejlepší hráč České ligy za rok 2015, Jan Dundáček, je prvním hostem rubriky 1 na 1. Honzo, znamená pro vás ta cena něco víc při vstupu do té nové sezony? Cítíte nějakou větší odpovědnost nebo spíš jste najetý na nějakou přípravu a hlavně řešíte to z té týmové stránky? No úplně ne, nehraju fotbal první rok, takže ta nervozita už na mě úplně nepůsobí. Samozřejmě člověk by tu cenu rád uhájil, jsem tím poctěnej, ale je to prostě týmový sport a necítím se úplně pod tlakem, že bych musel tu cenu vyhrát ještě jednou a když ji vyhraje někdo z mých spoluhráčů, budu úplně stejně rád. Vstupujete do známého teritoria posledních let, to znamená Česká liga, paralelně s ní Rakouská liga. Vás zase čeká to schizma, quarterback, wide receiver. Co s těmi zkušenostmi z těch předchozích let už letos očekáváte od téhleté dvojrole? Samozřejmě ideální by bylo, kdyby hrál jenom jednu pozici, prostě z tréninkového hlediska je to vždycky náročnější, musím prostě přebíhat tam a zpátky. Člověk se nemůže v těch individuálních částích věnovat té jedné pozici, ale už, jak jsi říkal, už to hraju v tomhle systému několikátým rokem a já doufám, že na tom quarterbackovi se furt zlepšuju někam dál a snad se to bude posouvat. No. Jaký cítíte posun třeba v té přípravě na rakouskou ligu, kde samozřejmě ty zápasy jsou mnohem těžší a za ta léta už to znáte, jak náročné je tam to působení? Samozřejmě ta příprava je náročnější, protože máme novýho quarterbacka, musíme se sehrát, s Kylem jsme byli sehraný, Luke teď přišel do nového systému, učí se to, první dva zápasy jsme prohráli, ale nebyly to nějaký katastrofy, chcem dojít do finále, v českých chcem samozřejmě obhájit titul, bude to náročnější, všechny týmy naposilovaly o 106, my naopak tam ty importy používat vůbec nebudem, takže myslím si, že obě soutěže budou dost velký výzvy. Podle toho, co tady už tak třeba vnímáme od toho rozcvičení, vypadá to, že na tu sezonu jste dost nabuzení, tak jak to bude vypadat z vašeho pohledu? Jak by to mělo vypadat? No já doufám, že v České lize zase dojdeme do finále a v rakouské samozřejmě co nejdál, v finále ideální, ale i s tím rozšířením rakouské ligy, s rozšířením České ligy, těch zápasů je víc a bude to opravdu jako dlouhý půl rok teďkon. Tak se jděte na to pořádně připravit, vaši spoluhráči už se tady rozcvičují, tak Honzo, díky za rozhovor, se daří. Tak jo, díky. Když jsem byl kluk, narodil jsem se v roce 80, takže já jsem měl čest alespoň sledovat pár roku running backa, podle mě nejlepšího running backa v historii NFL, Walter Payton. Takže když jsem byl kluk, hrál jsem running backa a chtěl jsem být další Walter Payton, ale je to problém, já jsem Billy a nebyl jsem Walter Payton, takže ale já bych řekl jako navíc, nejenom jako hráč, který by byl můj vzor, ale jako trenér, já bych řekl, když jsem sledoval Tonyho Dungyho a jak on se choval k svým hráčům, jak žil jako muž, jak žije spíš jako muž jako mimo hřiště, co všechno dělá, jako já bych řekl jako v poslední době jako trenér i jako když jsem začínal trénovat, já bych řekl, že Tony Dungy byl jeden z tak největších vzorů pro mě, protože určitě jako znát a pochopit tu hru, to je něco, ale jako vést muže dobře a pak být takový muž charakteru, že jako chceš nejenom jako mít jako nejlepší tým na hřiště, ale i vychovovat hráče, aby byli lepší muži, to je jako, to, pro mě to je jako vzor. To není, že jako já chci být takový borec, který může jako běžit a chytat a dělat tohle, ale jako opravdu jako díky tomu člověkovi lidi jsou lepší lidi. A pro mě jako trenér, já bych řekl, že Tony Dungy je takový vzor pro mě. Závěrečná soutěž, to je konstanta našeho magazínu a nic na tom nebudeme měnit ani letos. V prvním díle soutěžíme o tento míč značky Wilson a ptáme se na následující otázku.
který z těchto týmů nebude letos hrát Českou ligu amerického fotbalu. Za A Ostrava Steelers, za B Brno Alligators a nebo za C Pardubice Stallions. Své odpovědi posílejte na známou e-mailovou adresu touchdown@caaf.cz. A pokud se do soutěže zapojíte v letošním ročníku magazínu Touchdown alespoň třikrát, tak máte šanci na úspěch v dlouhodobé soutěži, pakliže samozřejmě odpovíte správně. Hrajeme o tento certifikát v hodnotě 10 000 korun od společnosti Kitford Praha. Druhý Touchdown připravíme v květnu, do té doby se mějte fajn. Sponzory pořadu Touchdown jsou Kitford Praha SRO, český výrobce interiérových barev, hlavní partner. Under Armour, partner vašeho tréninku. A Tip Games.